Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. A o čem to, vážení přátelé, bude dnes? Jednak si můžete všimnout, že tady máme nějakou podzimní akci, nějaké pečení a tak dále, na to se podíváme v některém z dalších videí. Jednak si můžete všimnout, že stav mých zásob je poměrně dost špatný, takže i o tom bude asi některé další video, ale já chci dneska mluvit o téhle té části, řekněme západní nebo jihozápadní, chcete-li, mé říše, kde mám, jak jste si možná už dřív všimli, loď. Ta loď dává nějaké jaksi zdroje, můžeme se podívat, co nám dá teď. Takže medaile, zásoby, peníze, vše se hodí. A já mám tu loď, to je objekt, který byl jaksi bonusový, nebo byla to odměna z nějakých předchozích dávných akcí. A ji mám na úrovni 2. A dneska jsem čirou náhodou zjistil, že tady je aukce. Je tady jakýsi žito, který chce také, ale já musím přidat. Budeme se totiž s tím žitem pravděpodobně o to vylepšení lodi prát. Uvidíme. Je 23 vteřin do konce. Předpokládám, že ten soupeř bude chtít tuhletu věc získat taky. Tak uvidíme, jak to dopadne, jestli ji získám za 6000 peněz. Už to vypadá dobře, už to vypadá dobře. No, ještě stále. Jo. Aukce skončila. Lord Paulus vyhrál. Tak upřímně řečeno, myslel jsem si, že to bude trošku zajímavější a napínavější a že se s tím předchozím zájemcem o to vylepšení lodi budu trošku prát v podobě toho, že tam budeme přihazovat a tak dále, že to bude prostě klasická aukce, tak to je škoda, mohla být docela legrace. V každém případě pojďme se podívat, co to vylepšení lodi udělá. Takže ta základní úroveň, ta je, jak jsem říkal, z nějaké dávno proběhlé akce, myslím, že to byla nějaká letní pirátská akce či co, a já jsem tu loď získal do úrovně 1, samozřejmě, pak jsem to vylepšil do úrovně 2, kde teďka aktuálně jsem. No a teďka díky tomu, že jsem vyhrál to vylepšení, tak loď posunu do úrovně 3, takže už budeme plachty, podívejte se na to. Jednak mi ta loď dá tedy 643 obyvatel v té úrovni 3, v té úrovni 2 jich dávala zhruba o 200 méně. Potom mi to bude dávat peníze, 25 200 za jeden den, to je fajn. A při motivaci mi to přihodí 105 medailí, to je fajn. Jeden bod výzkumu, ten se taky samozřejmě hodí. A 3280 zásob, čili když to porovnáme tady s tím, tak dávala vlastně jenom medaile, sice 84, což taky není málo, ale přece jenom tady jich je víc. A zásob dává také méně, body výzkumu nedávala ta loď při motivaci žádné. Takže já jsem teďka, vlastně se mi podařilo vyhrát tohle vylepšení lodě, takže si ji vezmu. A počkejte, chápu to správně, že tady bude další aukce na vylepšení lodi, to asi ne, podíváme se tam ještě jednou na to starožitnictví, tak asi ne, to bude, že další aukce začíná za 27 minut, to nevadí. Takže, co já bych teďka udělal, já bych teďka udělal to, že bych tady společně s vámi vlastně vylepšil tu loď z té stávající úrovně 2, na tu úroveň 3, kterou jsem teď v té aukci vyhrál. Mě to trošku mrzí, že ta aukce byla taková celkem jednoznačná záležitost, to znamená, že jste neviděli nějaké to licitování a navyšování ceny, na to jsem se docela těšil, když jsem měl strach, že bych to mohl prohrát, protože těch obchodních mincí nemám zase až tak moc, jak vidíte, nějakých 12 000. No nic, nevadí, nestalo se, nebo spíš stalo se, takže to nebudeme asi protahovat a zkusíme teda to vylepšení lodi zkusit. Mě trošku vadí ta, co to je, mixovačka, míchačka, nevím, jak se to správně jmenuje,
Ale jak jsem říkal, té podzimní události se budeme věnovat při nějakém dalším videu. Takže, teď bychom se teda mohli podívat na vylepšení té lodi, ještě by se mi pak někdy hodilo vylepšení toho kolosa. No, třeba taky bude v aukci, třeba to taky chytnu. A zkusili bychom teda vylepšit tu loď, zvýšit ji tedy do úrovně 3, tak aby mi dávala tedy více medailí, více obyvatel, více peněz a nakonec tedy i nějaký ten bod výzkumu. Takže podíváme se do inventáře, kde bych to vylepšení lodi měl mít k dispozici. Ano, je to tady. A my se teda posuneme sem do té úrovně číslo 3. Zkusíme teda tu věc použít. No a vlastně jediná loď v celé mé městě, která tady je, tady právě tady na tom západě, nebo chcete-li jeho západě. No a asi se do toho pustíme. Takže 3, 2, 1, vylepši se. Aha. Tak nic, tak teď ještě jednou. 3, 2, 1, vylepši se. Tak zmizí lodička a máme tady novou, čili přibyl mi počet obyvatel, zvýšil jsem počet obyvatel, ta loď je vizuálně už samozřejmě hezčí, má tady tu hlavní plachtu, tady má tu kosatku, no je to krásný. Takže jsem trošku vylepšil vlastně tuhletu část mého města. Tak, jak vidno, mám tady ještě k vybrání nějaké zásoby a koukám, že se mi tady vycvičil nový tulák, tak pojď tuláku, já si tě vezmu a vycvičím teda ještě dalšího, ty se budou vždycky hodit a pozbírám tady ty zásoby, protože zásob mám skutečně katastrofálně málo, teď se to teda trošku zlepšuje, jestli to sledujete tam vpravo nahoře, ale zkrátka dobře, budu se muset téhleté části vlastně řekněme té ekonomice mé říše věnovat a na to bych chtěl, tomu bych chtěl věnovat nějaké další video v nějaké budoucnosti, asi brzké budoucnosti. Tak jo, takže pro tohle video by to bylo všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, i když, jak jsem už říkal několikrát, nebylo to až tak napínavé, jak jsem čekal. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, tak určitě budu rád, když dáte like tomuhle mému videu. Nemáte-li ještě, rozhodně budu rád za odběr, případně za nějaký váš komentář nebo za nějakou zkušenost s vylepšováním těch bonusových objektů. No a pro dnešek by to bylo všechno. Loučí se s vámi Lord Paulus, mějte se hezky.